Ahojky světe, ahojky krasavice, já vás srdečně vítám k dnešnímu nedělnímu kecacímu videu. A dneska bych vám chtěla něco povědět o tom, jak se má můj pejsek, protože měl ve středu operaci. A chtěla bych vám k tomu něco říci, protože se spousta z vás velice často o tom ptalo, jak to dopadlo, tak jsem si říkala, já to udělám hned ve videu, abych tím pádem prakticky mohla zodpovědět všechny otázky. Tak Hercules měl problémy s koleny, u Chiwafi je velice často ten problém, že mají hodně volná kolena, česky řečeno, protože taková ta jamka, ve které toto koleno vlastně sedí, tak bývá velice často až moc plochá. A co se potom stává, je, že ty pejsci, když hodně běhají a podobně, že se někdy stane, že se ta desička posune, a ono jim většinou zase skočí zpátky, ale může se stát, že třeba někdy zůstane to kolínko vyhozený. A to se právě stalo minulé pondělí mému pejskovi, že najednou jsem si všimla, že začal pajdat a začal vytahovat nožičku nahoru a bylo vidět, že ho noha bolí. Tak jsem šla okamžitě k veterináři a veterinářka právě přišla na to, že má kolínko vyhozené. Takže nás hnedka poslala ke specialistovi, který pejska zrentgenoval, udělali hned předoperační vyšetření a vlastně jsme hned několik dní na to dostali termín na operaci, aby pejsek nemusel trpět, aby to co nejdříve dali dohromady. Takže pejsek byl ve středu na operaci. Oni to operují tím stylem, že vlastně tu jamku, ve které to koleno sedí, trošku prohloubí a potom tady vepředu vlastně z té holení u toho pejska udělají takovou jakoby zábranu, aby už to kolínko nemohlo se z toho, vlastně aby se nemohlo posouvat. To znamená, že prakticky ta noha by měla být potom absolutně v pořádku. Operace trvala asi 2 až 2,5 hodiny. Já jsem tam byla u toho, když mu dávali narkózu, aby věděl, že tam u něho jsem, a byla jsem tam, když se probouzel. Celou dobu jsem ho hladila, mluvila jsem na broučka, on byl chudinka takový strašně zmatený, když se probouzel, mě ho bylo strašně líto. Na jeho nožičce mu vyholili kožíšek, vlastně tam, kde udělali ten řez. A měl přesto flaster, který vlastně ve středu byla operace, dneska máme, vlastně já natáčím sobotu. Včera mu ho teprve, nebo vlastně už včera mu ho naše doktorka sundala, aby rána mohla být na vzduchu, aby se lépe a rychleji hojila. Já akorát musím celou dobu pejska být, aby nezačal kousat ty stehy. Já mám sice pro něj takový ten trichtýř na krk, ale já jsem mu to dala asi jenom na chvilku a za prvé mě připadá, že mi dali až strašně malý trichtýř, takže v pondělí bych si možná zašla k veterináři, zeptala se, když už taky si by neměli o kousíček větší, protože mi to připadá, že je to až moc úzké na krku. A za druhý, Hercules prakticky, on sice se okusuje, ale neokusuje tam, kde má tu jizvu. On spíš ho svědí to místo okolo, kde mu zase narůstá ten kožíšek, který vyholili. On si dosud asi 2x tu ránu jenom olíznul a nekousal na tom, takže zatím je to dobrý. Ale v každém případě musím na ní dávat pozor, protože mám strach, aby se třeba potom do rány nedostala nějaká infekce a aby se to dobře zahojilo. On bere jednou denně antibiotika, ty bude brát ještě 5 dní celkem od zítřka. Právě teďko jedno dostal a mám pro něj nějaké prášky, které tiší bolest, aby ho ráno nebolela. První den jenom tak dokázal stát a bylo vidět na něm, že je strašně utahaný a že ho to hrozně sebralo. Druhý den už začal pohopkávat trošku, on vlastně chodí teďko po třech a lékař mi to vysvětlil tak, že vlastně ten pejsek ze začátku ty první 3 týdny by měl chodit jenom to nejnutnější a má povinné vodítko, aby vlastně se třeba nemohl nějakým stylem rozběhnout nebo něco, aby ten člověk kontroloval, aby ten pes opravdu šel jenom pomalu. A po těch 3 týdnech vlastně by ten pejsek měl začít pomalu našlapávat na tu nožičku, protože ho to trošku přestane bolet, takže on postupně se to bude stupňovat, ta chůze by se měla potom každý den o několik minut vždycky trošičku nastupňovat, aby pejsánek pomalu zase začal nožičku používat. A za 6 týdnů půjdeme na konečnou kontrolu. Stehy mu vyndají za týden zhruba, takže vlastně když máme sobotu, tak vlastně příští týden v úterý. Ne, ten týden, co bude teďko, vlastně 12 dní po operaci, zhruba vyndávají stehy. Jizva je dost velká, ale vypadá to dost dobře. Rána je velice světlá, je vidět, že to nemá zanícené nic, ani na to není nějak přecitlivělý.
Většinou tady leží na pelíšku, proto já většinou natáčím teďko taky dole. On má normálně takovýhle košíček, jenomže tím, že vlastně já chci zabránit, aby on teďko chodil, vlastně když by chtěl z pelíšku, tak on by vlastně musel překonat, i když je to malá výška, ale je to pořád výškový rozdíl a to právě nechci, aby se neublížil, proto se mu jeho vlastně on má takový ovčí kožíšek, na kterém normálně leží, tak ten jsem mu tady položila jednoduše prostě na zem, dala jsem mu okolo polštáře a deky, kdyby si chtěla opřít hlavu, aby mu tam právě nějakou tu podporu měl a on prakticky leží celou dobu jenom na tom kožíšku. Já tady mám normální karimatku, kterou používám na tréninková videa nebo vůbec na cvičení, dala jsem si na to deku a mám tady taky nějaké ty polštáře a sedím většinou tady takhle opřená o tu kuchyňskou skříň. Učím se tady, stříhala jsem tady i videa, abych prostě byla u něj, protože takhle on může být na svým a prakticky cítí se nejlépe, protože to je prostředí, který zná, je to jeho místečko a není sám, jsem u něj a je vidět, že já když jsem u něj, takže je mnohem klidnější a nehledě na to, že takhle opravdu můžu kontrolovat, aby se vlastně ty stehy nekousal. Takže to je update k našemu pejskovi, no moc mi to mrzí, že to takhle dopadlo, že jsem musel dát operovat, ale zase na druhou stranu, kdybychom ho neoperovali, tak by měl za prvý šílený bolesti a za druhý by vlastně nohu nemohl používat. A jediná moje stalost teďko je tím, že vlastně to koleno je zrovna tak volné na druhé straně, tak já mám jenom obavy, aby mu to nezačalo vyskakovat na té druhé noze, protože on vlastně teďko namáhá jenom tu jednu zadní nohu, takže se modlím, aby nožička by dopadla v pořádku, protože bych mu velice ráda ještě jednou tu operaci ušetřila. A pak uvidíme. Tak jako je mu teďko 10 let, takže on je jinak super zdravý. Doktor říká, má absolutně perfektní zdraví, kromě vlastně toho kolena, pejsek nemá vůbec nic, takže zaplať vám mu. A můžu říct, že to bylo dost takový náročný, protože samozřejmě noc před operací jsem se pořádně nevyspala, protože jsem pořád něho, za prvý mi ho je líto, a za druhý jsem měla samozřejmě strach, je to pořád narkóza. A potom, když ho člověk prostě vidí, jak fňuká, že ho něco bolí, tak to úplně člověk kurve srdce, tady už asi někdy něco pípá. Já nevím, že ten telefon vždycky spustí, když já natáčím. Já ho budu muset zase dávat teďko na ten zvuk u toho. Takže to je momentálně z našeho doupěte novinka, která si myslím, že rozhodně stojí za zmínku. Já jsem přesto, vlastně, že jsem celou dobu u pejska, tak jsem přesto byla schopná dohnat nějaká videa a připravovala jsem už nějaká videa do budoucna, protože mě čekají dva veletrhy, takže se snažím, abych se aspoň něco předtočila. A jinak učím se momentálně, já nevím, jak se to říká, věčas v privátrech, to je to soukromé právo. Vynechala jsem kvůli jeho operaci přednášku, takže, ale vůbec není problém, protože oni vlastně jenom opakovali věci, na které už jsem byla připravena a které jsem ovládala. A dostali jsme teď jenom za úkol určité věci si připravit na další přednášku, takže to si snadno připravím. To tempo tady v tom předmětu je úplně pohodové, sice je tam dost prostě věcí, které se člověk musí naučit, ale je to přece jenom obsah, který je mi známý, protože ve čas privát jedničku jsem měla strašně ráda, je to strašně dobře psaný, takže to vůbec není problém. Jinak co se týče tance, já jsem minulý týden vystupovala, to jsem vám vlastně říkala, v Kloster Neuburgu a tento týden jsem se rozhodla, že si dám několik dní pauzu od pole dance, protože jsem opravdu hodně trénovala a potřebovala jsem si vůbec celkově odpočinout, protože jednak, že jsem se kvůli pejskovi moc nevyspala, taky mě to hektičko nekousnilo, jo, dobrý. Prostě, že vlastně on mě i zbudí teď momentálně dříve ráno, takže jsem si prostě chtěla odpočinout a to je po hodně, hodně dlouhý době. Týden, kdy neběhám z jednoho místa na druhý, to je úplně pro mě něco novýho. Budeš tam ticho, telefone. Protože já vlastně ve finále jsem prostě tento týden všechno zasekla a řekla jsem tak a já jsem tady pro svého pejska a v práci momentálně jsem neměla nic, co by hořelo. Bylo tady několik věcí, mám tady ještě nějaké vyúčtování a podobně, ale to vůbec není problém, to já si dělám tak průběžně. Takže momentálně můžu říct, že to je asi od začátku roku absolutně nejklidnější týden pro mě, i když samozřejmě pro pejska je to méně
pozitivní týden, ale vlastně pro mě to je poprvé po dlouhé době prostě týden, kdy jsem byla schopná si odpočinout. A teď mám tu výhodu, že mý hoši si vyrazili na výlet a vrátí se mi až v neděli večer, takže já tady mám svatý pokoj. Ne, jako, na jednu stranu se mi po nich stýská, na druhou stranu je tady absolutní klid a toho já se strašně užívám. Tak to je asi tak všecko, co jsem vám dneska chtěla říct v tomto videu. Já tady společně s vámi zřejmě, protože spousta z vás už pejskovi přála úbrské uzdravení, přeju mýmu pejsánkovi, aby se nožička co nejdřív uzdravila. Vám přeju ještě strašně krásnou neděli, mějte se moc krásně a budu se těšit, že se uvidíme u dalších videí. Čau!